Tenhle příběh začíná nevinně a bude nám vyprávět o dvou posádkách neposedných pirátů, kteří se ženou za úspěšným ukončením maturity a spoustou plných pokladnic zlaťáků. Jednoho dne zakotvili obě posádky u jejich oblíbené hospody s jasným cílem nenechat v jakékoliv flašce byť jen kapku alkoholu. Ale to ještě nevěděli, že je čeká honba za pokladem, která se bez obětí neobejde. Kdo by to byl řekl, že se ve vašich nasátých palicích ukáže trocha rozumu a uvědomíte si, že musíte spolupracovat. Teď už vám chybí jen pozbírat duše, abyste ten poklad získali.